Tak jo, já vás všechny zdravím u třetího lisovacího videa za 3 roky s třetím traktorem a stále stejným lisem. Takže to znamená Krone Big Pack 1290 Varika s príčopem generace 5 a k tomu tu máme John Deere 8R 410 s převodovkou e-Autopower z Německa a eine gute Deutsche Maschine na start. To letošní traktor 26, máme tu aktuálně 1017 motohodin, takže takový lehce vytížený stroj. A jdeme lisovat na takový nádherný špičkový pole, který jsem lepší snad nelisoval, lepší podmínky na lisování jsem neměl. Tak jsem se rozhodl, že vám tady něco natočím a ukážu vám e-Autopower celý svý kráse, ukážeme vám to zvenka, povíme si něco k převodovce a uvidíme co a jak. 400 desínů máme na axiobibech VF, axiobiby 2, vepředu 710, vzadu teda jenom 750, což nám do toho lisu vůbec nevadí. A nemáme aktivní sedačku, ale odpruženou kabinu. Za mě teda na pohodlí rozhodně lepší odpružená kabina. Ale co na tuhle tu práci rozhodně za mě lepší, ale do polařiny za mě lepší odpružená sedačka, protože do té odpružené kabiny se vám snadno dostane prostě mezi to odpružení bahno a už to nefunguje tak, jak má a musí si to pravidelně čistit. Ale do této práce je to paráda. Aktuálně se tady pohybujeme s potřebou nějakých necelý půl litr na balík, když jsem to teďka ráno počítal na tankování s nějakým přejezdem. A tak. Takže zapneme si kardan. Máme poradní údržbě pěkně. Natlakujeme komoru. Dáme mu forsáž. Vidíte, jak tam to hezky cuká i s 8. Natlakujeme ji na manuál. Zůstal nám tam balík, takže je natlakovaná. Jdeme na to. Zapneme sbírání, máme nastavené na 12 a jdeme na to. Si ukážeme takový kouzlo, jelikož máme takovou výbornou džundíráckou věc, který se říká integrovaný klobouk. Tak tady zmáčkneme teďka Autotrack a lisujeme na navigaci. V podniku jedeme aktuálně na poli, kde jezdí 2 T, sice se 7,5, ale to nám ničemu nevadí. Uděláme si vždycky ABčko na celou líchu, pak to sice teda posouvám, aby mi to vycházelo, nebo abych nejdal šatý balík, tak si to sem tam musím nějak posunout, vystředit. No ale to nám všechno funguje. Řežeme, máme tam nějaký nůž no, aby to bylo prostě trochu řízlý. Máme nějaký malý vrcajk, máme ledničku, nabíjíme Harlejky, nemám teda koberec, mám tady vzduch, jezdíme samozřejmě v ponožkách, že jo, tady mám masku na foukání. No a takhle jezdíme, no. Letošní rok je takový, jak to říct, na jednu stranu hektický, protože žně jsou všude na stejnou, je to všude rychlý a nebudeme si nic nalhávat, že stroje jsou 100% spolehlivý. Na traktor teda, traktory nás zatím letos neodstavili, to musím zaťukat, ani jeden. Ale ty pekáče za náma se jako nikdy úplně makat nechtějí. A to tak bohužel je. Traktor je skrz mě z firmy JP Landmaschinen, k tomu tu jezdí ode mě z JPčka 7R 330, to je v generaci 4. Fen 942, předěláme John Deere a Fendy a ten tahá Gen 6 HDP 2. A
Moje jarní 6R215 je na svozu, protože Černoch bohužel je už nějakou chvíli u doktora a u doktora jaksi si neví rady. Takže tak. Tady máme jehlu, měřit to nemusíme, včera večer jsem končil, tak to mělo nějakých 16% vlhkosti na jehle, nejsou to príčopy, takže to ničemu nevadí. Takže teďka už to ukazuje 9,5, takže to bude suchý, já jsem ráno ostřel nože. Bohužel letos se nikam moc nedostanu, co se týká natáčení, což mě trošku mrzí, měl jsem v plánu něco objezdit, ale nemůžu se nikde urvat. Jdeme, co to jde, snažíme se, aby to nějak fungovalo, člověk fakt se snaží být na tu 7., nejdýl 8. ulicu, když se přejíždí, tak i na 6. No a když počasí dovolí, tak jsme na poli do 1, do 2 do rána. Takže je člověk rád, že se drobet vyspí. Uděláme si teď tady pár balíků a co? A ukážeme si soupravu potom zvenka. Ale říkám, klasická 410, vepředu máme ramena, Origo, takže velkou kozu. A funguje to, no. Traktor nám jede 5 a pade, takže to je příjemný na tyhle přejezdy s tím lisem. Je to fakt pohodlný. Mám teda tady jenom obyčejnou sedačku, což je asi jediný trošku mrzení, ne z důvodu masáží a podobně, ale z důvodu odvětrávání. To by bylo příjemnější, ale tak na jednu stranu nejde mít všechno. Takže to všechno funguje a jede, jak by mělo. Lisování parádní, jedeme tady pšenici. Taková akorátní rychlost, že člověk nemusí nějak pítat. Balíky přibývají, suchý to je. Houpe to takhle s náma jako v každém traktoru. Když porovnám poslední, nebo respektive traktory, co jsem měl do lisování, tak první rok byla 370, starší generace s klasickým autopowerem s tou dráhou, což fungovalo naprosto dobře. Minulý rok jsem měl Valtru, který jsem vám svý řekl, to byl lamač zad, co si budem, to tak bohužel prostě bylo. No a teď máme 410, která se ukazuje, že je asi moc silná, protože a jelikož nám docela rádi začaly lítat kardany. Já si ještě teda na lisování vypínám navýšení motoru, což tady je to jedno, ale v tom pre-chopu potom prostě ona si přidala, když tam bylo víc hmoty a ten list dostává pak strašný štosy. Takže takhle bych řekl, že to je asi ideální. Jedeme na plný ruční plyn, tady máme nastavený uživatelský režim, mám tam nějaký 8% dovolený pokles otáček a točíme teda 1000 na vývoďáku, to je pro nás důležitý, potřebujeme běžet na 1000 otáček. Balíky děláme nějakých 400 kg. Ono ta váha teda není kalibrovaná, ale člověk už tím jede 3. rok, tak ví asi zhruba, co to dělá. Takže snažíme se, aby ta práce vypadala pěkně. A tak. Jezdíme celý jihočeský, plzeňský, středočeský, teďka jsme vlastně středočeský kraj, ještě tady na Kutnohorsku jsme. Respektive po Sázaví, Sázava až Kutná Hora se tady pohybujeme. Letos se dá poměrně dost pre-chopů, teď jedem bez nich, že jo. Takže pre-chop je vypnutý, jedeme jenom na pár nožů v lisu. A takhle celý den, když se nic nesere, fungujeme. Ideální stav ráno do plný provázky namazat a je dál, no ale to se často taky bohužel nepodaří. Na tom lisu těch hejblátek a všeho možného je hodně. Co je potřeba kontrolovat, na co dávat pozor, případně umět upravit, měnit na poli. Samozřejmě stanou se věci, kdy člověk to nedokáže na poli, no ale je fajn, když se to povede.
Tady jsem začal včera večer. Včera nás dvakrát vyhnala voda, pak to zase šlo, takže to bylo takový, na večer už začala líst vlhkost. Rosy moc teda nejsou teďka, což je takový asi jediný štěstí, dneska 28. července. No a myslím si, že půlka z vás má všech požních. Nevím, kdy to video uvidíte. Mám předtočený jedno video z Arkusína ze svozu s Ondrou, takže budou zase matláci při práci a ještě tam mám ze skládání jedno video, já jsem se k tomu furt nedostal, abych to připravil. Jsem hrozný, jsme hrozný, no, já vím. To bude taky s Ondřejem, tak nebude to tak asi humorný jako první část, ale třeba se vám to bude líbit. Člověk je z toho vyhoupaný, má takový ladný houpavý pohyby, kdyby se asi dali využít i jinak, ale. Jo, teď jsme zrovna vázali, tak jste viděli, jak letěli nahoru dolů ty odrazky. Máme tady 2 knotry a děláme vlastně uzel na začátku a na konci balíku, takže vlastně v jeden moment to musí rychle zavázat 2krát mezi šťouchem berana, aby ty balíky byly v pořádku. No si to vlastně teď pojedeme vedle, jak si to ukážem. Vlastně jiný lisy jedou tak, že mají jenom jeden uzel a tady máte uzel na začátku i na konci. Z jakého důvodu to je, nevím, ale myslím si, že zrovna v Pro neví, co dělají, protože asi v těch hránatých lisech budou špičkou, to mi asi nikdo nevezme. Takže tak, pochlubte se do komentářů, jaký jste měli výnosy nebo neměli. Letos je to zajímavý, řepky jsou teda na většině míst tragický. Tady v tom podniku teda prej 3,5 tuny, takhle po lepších jsem letos neslyšel, ale pak se hodně člověk baví, tak je to tuna až 2, což je hodně smutný. No a pšenice podle vody, kdo vodu chytnul, tak bez problému 7 tun, ne na nejlepších pozemcích. No a kdo má pěkný pozemky a vodu nechytnul, tak bohužel jsem slyšel i slova jako 3 až 4,5 tuny, což je hodně smutný. Bohužel může být sebelepší agronom, sebelepší technologie, ale bez vody to neporoste. Docela se bojím, co bude teďka, hlásí nějaký ty 40 zase, takže jestli nedostanou ty kukuřice nějakou vodu, tak je po nich, nemá to žádný palice. Tak jsou to takový smutný pohledy, no, a smutný vyhlídky a bohužel s tím člověk nic neudělá. Takže tak, tady jsou teda kukuřice nádherný, ale v dálce zrovna jedna je. Normální výška porostu, krásně vykvetlý, rovnoměrný porosty. Ještě to nemá teda úplně palice, ale tak na ty je čas. Tady jsou trošku těžší pozemky a chytli nějakou vodu navíc, no, takže je to trošku o ničem jiném. No. Je fajn s tou navigací, že ne vždycky to jde samozřejmě, ale pro mě jako pro obsluhu je to potom všechno jednodušší, příjemnější, že nemusí člověk se tolik soustředit na to, jak ten balík dělá, rovně, křivě, a jde jenom v podstatě fakt jezdit. Kort na takhle dlouhém poli je to prostě příjemný. Výkonnost to člověku nezvýší, to tvrdit nebudu, ale není ten den tak náročný potom. No. Tady je to parádní, tady jsou fakt rovný pole, krásně připravený, což se taky nedá říct všude, nejsou tu žádný kole ani na souratích, což letos jsou docela poměrně často. A není tu kamení, takže sbírání můžeme tahat skoro po zemi. A nic by se nemělo stát, no, takže asi tak. Tady nám něco v noci rochalo do balíku. Mám tady jenom 5 cm posuny, abych si to jenom sem tam cuknul, porovnal a
No, taky tu linii nemám napřesno, že jo, úplně, ne, kdybych měl souřadnice z kombajnu, je to jednodušší, ale zase jsem rád za to, co tady člověk má. Co k e-autopoweru? Každý o tom mluví jako o zázraku, tak jsem z toho měl trošku jiný očekávání. První šok přišel, když člověk zjistil, jaký to vydává rány, když to mezi sebou řadí. Což jsem se dozvěděl, že je vlastností té převodovky, že s tím jako nic udělat nejde. Právě jsem se ptal, jestli není třeba udělá nějaká třeba servisní kalibrace nebo takhle, ale že to je normální. Ptal jsem se na to vícero lidí, co s e-autopowerem jezdí. Tahavý to je. Zajímalo by mě v porovnání s E23 v poli, co jsem se bavil v Německu s dealerem, tak mi řekl, že stejný nářadí, stejný traktor, všechno a e-autopower jel s radličkovinky, přičem o nějaký 1,5 km v hodině rychlejš za lepší spotřebu. Jako asi tomu věřím, teď, že se tam neobjednává nic jiného než e-autopowery. Takže je to zajímavý. Ale největší výtka, to si ukáže než tak na sourati, je, za mě to strašně trvá, než přehodí reverzor. On strašně dlouho zpomaluje, pak teprve zastaví a pak tam švihne zpátečku. Snažil jsem se to nějak naladit, nebo to vliv agresivity úplně nějaký extrémní není, i když tam mám 3, tak to prostě trvá. I když to dělám joystickem nebo reverzorem, já jsem zvyklejší jezdit na reverzor teda, ale to mi vadí asi nejvíc, no, když se pak člověk motá někde ve špičkách nebo na nějakých kráčatech, potřebuje si couvnout, že jo, kvůli kardanu, aby se to nějak nelámalo, tak to drobet chybí, no. Ta Valtra byla ostřejší a ta 370 taky, jelikož na tu dráhu, tak si ji člověk prostě zpomalil, skopnul. Nevím, i z klasický autopower, když dám reverse, tak mi přijde drobet rychlejší. Takže to je jediné, co mi na tom trošku vadí. S potřebou to vychází, jak jsme se bavili, je to všechno podle hmoty přejezdům. Těch přejezdů bohužel máme dost dlouhé vzdálenosti. Spotřeba močoviny mi vychází zhruba nějakých 25-20 litrů na 2 nádrže nafty, což si myslím, že je krásný. A nafta mi vychází podle té hmoty, no. Tady jsem byl na 4 polích, na 3. Jsem vlastně pak tankoval, tak mi to teď vycházelo ráno, udělal jsem asi 450 balíků, 460 něco takového, to mám vlastně v kalkulačce. No, 450 tam bylo a tankoval jsem 220 litrů necelých, 215, jo, takže kolem půl litru na balík, což si myslím, že je slušný, když vezmeme v potaz váhu traktoru, váhu lisu. No, chce to těžký traktor, protože i na kopcích to tu 8 dokáže postrčit, musí se s tím drobet přemýšlet, je to dlouhý, těžký hlavně. Tady v kameře krásně vidíte, jak nám padají balíky, táhle nějaký exot s kamerou na hlavě. Dar. No a tak. Přemýšlím, co bych vám ještě řekl. A to kecání do té kamery, s tou kamerou tolik neumím, jo, ale... Někdy, když se člověk nají a je takhle ten odpoledne, podvečer a on takhle hezky houpe a je ta lícha dlouhá, tak ta hlava začne padat, viď. No, jogurt, viď, si dáváš. A pak spíš a spíš a spíš. No nespíš, ale usínáš, no. Takže šáhneš do ledničky, která je tady velká. Vylovíš si tam pěkně energiáček, bohužel. Neříkám, to je něco dobrýho, ale někdy je to třeba, ale i si ukážeme ten reverse, jo.
To je hrozný. A pak vypálí jak svině. Jo, ale když ji dobrzdím, tak je to jako drobet rychlejší. Dobrzdit a pak fakt jako natvrdo na plyn, tak to jde. Ale jenom ji zatáhnout za joystick nebo takhle, tak je to prostě šíleně pomalý za mě. To... nebo šíleně pomalý, je to od zvyku, ale jsem zvyklý na rychlejší. Šestku, když člověk zasekne, tak si divně rozbije hlavou o okno. Jinak nastavení, co se týče té převodovky nebo takhle, tady je všechno úplně stejný, jako je klasický autopower. Tady rozdíl toho e-autopoweru je ten, že jste přišli o tu hydraulickou část převodovky, kde jsou největší ztráty a největší, jak to říct, tvůrce problémů do budoucnosti, když něco podchází na převodovce, tak jsou to většinou hydrostaty a to je tady nahrazeno elektrickou soustavou, takže ukáže čas, až traktor bude mít 10 000 motohodin, jak ta převodovka funguje nebo nefunguje. Takže tak nějak bych to shrnul. To bych zase spal, je strašný. Je tady tenhle nový sloupek, no, za mě asi lepší ten starý. Je fajn, že to ukazuje, jak dlouho mi třeba vydrží nafta a podobné věci, ale nevím, no. Tady je prostě obrovský displej, který třeba v 6M byl pěkný, že tam bylo spousta věcí k nastavení nebo k zobrazení, tak jsem to bral jako jinak. Tohle je fakt takový tablet už, ale že by tady bylo nějak jako mnoho věcí nebo něco se tam dalo nastavit, to se nedá, no. Teplotou nebyly problémy ani při príčopech, nebo když bylo větší horko, když jsou čistý chladiče, tak i v tom príčopu se drží krásně z 99 až třeba 102 stupňů, což je běžná provozní teplota toho traktoru. Teďka jedeme na nějakých 98 stupních, tak ono, nechci říct, že teď to jede na volnoběh, že jo, ale nějaká velká zátěž tam není, no. Tady vidíte, že nám to teda lítá, že jo, ale tady to nám vždycky vyletí, když tam houpne beran, no. Nějaká hmota tam jde, což zase pobere se trvák, ale to houpnutí vždycky slyšíte a hlavně cítíte. Když jsem si zkoušel hrát s odpružením té kabiny, jestli bude něco lepšího, víc, míň, jestli to bude pohodlnější, ale nějak jsem asi nic nenaladil. Máme tady ještě možnosti nastavení tadyhle jakoby věcí z lisu na tlačítka na command pročku nebo tady. Já tady mám nastavené akorát zapínání, no celkově sbírání, vkládání. Tak to mám tady na 12. Autotrack tam nemám. A výborně, prasknul nám provázek. Tak si ukážeme, co se dělá, když praskne provázek a rovnou si to můžeme ukázat zvenku. No, jednička, já vím. Nevím, si to rozdeklujeme. Zlatá jednička, nejhorší je trojka, když spadne i dole. Tam se tak blbě leze, jak nám jde vítr relativně dobře. To je příjemný kládek, tak to jde. No, tak tady 8R410, celý svý kráse, Big Pack. Třeba si to pak ještě ukážem zvenka, už to nebude rozdeklovaný. Si vezmu kudlu. Jo, a už vidím problém. Tady nám vypadla ségrovka. Budu se opravit. Jak je to možný? To nám roztřepilo provázek.
Teda on tady nebyl hlavní problém roztřepený provázek, jo, ale no, to si opravíme potom, ukážeme si teď, jak se to naváže. Já si to pak v klidu opravím. Jo, vidíš, jak jsem blbej, že jo. Takhle. A by to nemělo takovýhle problém, on to tam projde, ale nevím, proč se to stane. Jasně, teď bude foukat. Ty vole, já jsem fakt kus kokota. Ne, opravdu práce po ránu. Se to tak hezky třepí, ty originální provázky, tak to je taky fajn. Tohle si uklidíme, nenecháváme po sobě bordel. Zavedeme si teda ještě provázek nahoře. Ale si to půjdu pak opravit. A ukážem si co a jak. Tady jenom zavedem provázek. To zavřem. Budeme potřebovat segrovky. A to možná to mám tady v tom pytlíku. Nebo to mám v krabici. V pytlíku to nemáme. Dobrá, tak já si tam jdu dát novou segrovku, novou průchodku a ozvu se vám. Tak já se zhlásím po pár balíků později. Závlačku jsme vyměnili, teda závlačku, segrovku. Tak jsem byl ještě jednou venku kvůli provázku, že uletěl kuzel. To se tak někdy stane. Někdy člověk, bych asi lhal, že jsem nemusel ani jednou za den vylízt ven. Jo, v Príčopech dvakrát se mi to stalo a jinak každý den se prostě něco stane, no, že provázek ulítne nebo že se musí vrát. Zaspoň člověk protáhne, obejde to, zjistí, jestli se něco neděje. Teď jezdíme ty kráčata. Ty jezdí si po svým poli, ty soukromníčku. Jsi zaznamenaný, tě udám. Aha, já tě neudám, a oni to budí sami. Ne, nějaký Lexion na pásek 750, nějaký soukromník tady, to není toho podniku, kde lisujeme, ale zajímavý kombinaci, podle mě je to 7,5 lišta, jestli vůbec, 7,5 to asi je, 700 Lexí a nevím, co to je za SPZ-ku, ale podle mě francouzská. Nebo něco takového. No doslova, nevím, kdo je sem tahá, ale není to první Lexikon čar a kouzel z Francie, co letos vidím. Takže klidně dejte vědět do komentářů, kdo tahá jaký Lexiony z Francie do Česka. A
kdyby vás zajímaly Yeti traktory, jak John Deere, tak Fendy, nebo dokážeme i na přání zákazníka cokoliv jiného, tak sledujte nás, mě, JP Landmaschinen. Máme video na mém YouTube, tak se mrkněte, co umíme a neumíme. Nějaký traktory máme furt na skladě Yeti, umíme i pronájmy a případně jsme schopni sehnat na klíč pro zákazníka. Mi to vyšlo blbě natočení, ale aspoň ušetříme karden. Plus originální náhradní díly Johndere za zajímavé ceny. Takže když byste něco chtěli nacenit, tak se klidně ozvěte a uvidíte sami, jestli by to třeba pro vás mělo v něčem smysl. Teďka jsou aktuálně v Čechách, no, nějaký traktor už tu jezdí od letoška. Teďka přes léto jezdí v nájmu 5 traktorů, on za to, jo, jsou teďka prodaný, on za to, jo, 3. Něco je rozjednáno a teď přes týždeň je to takový mrtvý a spíš mám strach, co přijde s tím, jaký je počasí, jaký jsou výnosy a výkupní ceny mlíka. Tak takovýhle časy tady asi moc jako těžký pro zemědělce nebyly, takže všem, kterých se tohle dotýká, přeju pevný nervy. S počasím se nic neudělá, aby vyšlo hodně krmení, protože spousta lidí musí prodávat už dobytek, že nebude mít čím krmit a penězma se ten dobytek nenažere. A hlavně i ta cena dobytka už není taková, takže naplnily se věci od jednoho člověka, co jsme se bavili asi v květnu, tak řekl se, na zimu jsem prodal všechno, co šlo, ještě teďka prodávám po jaru. No, v létě si ten dobytek koupil zpátky a levnej, no. Tak mu to vyšlo. Teďka už jedu na ruku, tady ty kráčata nemá cenu na navigaci. Aspoň si člověk taky sveze. Tohle slisujeme, obejdeme nějaký věci pro skr. Jednou za čas je to lepší projít, obejít. Jak to je. Tohle jsou nádherné pole, nádherné podmínky. Hlavně je tu sláma. Bavil jsem se s nějakými lisařema, tak 120 hektarů, 150 balíků a podobné čísla. To je smutný příběh, no. Sláma asi taky moc nebude, jako nebude, sena bude asi tak málo. A hlavně v tomhle počasí se žádné otavy nebo druhý sena asi moc neudělají. No, nebo počasí na to sušení by bylo, ale není počasí na to, aby to rostlo. Pak jdeme lisovat táhle přes cestu, takový menší kus. Kombajny se přesunuly teďka táhle dozadu. Takže naháníme kombajny, ještě tu má jednoho Holanda, ten jezdí sám, hodně hezký pole, což je škoda, že nebude na navigaci, tam je lícha pěkná, ten jezdí na ruku, no tak. A je to po něm, je to taky vejtřaska starý CX, a je to po něm nějaký namletý, jestli to víc drtí na mlátičce, já nevím. Po těch téčkách je ta sláma lepší. A tak mě to je jedno, já slisuju všechno. Nejlíp se ve finále lisuje po axiálech, jo, s tímhle. Jiný lisaři to nesnášejí a s tím hranatým je vám to úplně fuk. Ještě během nedoplnil a provázky uteklý nebyly, tak když jsem nezblázním, tak bych se měl udělat nějaký výkon, tak si budu muset pak doplnit, což nebo nějaký zdržení.
nahází tam provazy. Jo, zítra to vypadá 3hodinový přejezd, zhruba nějakých 140, no, bude víc než 3 hodiny, 4 hodiny, 140-150 km zpátky na jih, protože bych měl mít dohnaný kombajny a je potřeba dělat pre-chopy, takže dneska ráno jsem ostřel všech 51 nůžů, abych měl 2 sady nachystané na pre-chopy a takže tak. To broušení je asi nejvíc otravná věc. Společně s foukáním. Zlatý kombajn. To je někdo pěkný kombajn a půjdu jezdit. Nějakou 12, když tu 13,5, co? Uvidíme, co bude nebo nebude. Nebo si koupím na příští rok starší V330 nebo V440 a budu vyťukávat po soukromníkách a budu spokojený. To by bylo dělo. Novodobá 512, no 514 v případě 440. To by byl kšeftík. Vyťuknul bych 100 háček a nazdar. To není špatný nápad. Holubé, drží konkurenci s domísem. Počkejte, aspoň takhle. Lámem. Houp. Ta odporužená kabina je fakt příjemná. Já nemám rád. Mě vadila ta aktivní sedačka z toho, mě je nepříjemný to houpání do strany, nebo ne nepříjemný, ale člověk se tu fakt houpe strašně. Takže tohle je za mě lepší varianta. Každý preferuje něco, říkám, do té položeny to moc není, to mi řekli lidi sami. Když je pak mokrý podzim, tak to je prostě špatně, ale já jsem spokojený. No, a co se mi ještě líbí, je to otočení na druhou stranu. Když se tady člověk sedne vždycky, jak potřebuje vymění straly. A když se pak člověk i nají za jízdy pěkně, to je z toho stoleček, viď. Je to pěkný. Mám ty 8 strašně rád. Já bych s tím jezdil furt. Akorát, že 8 v Elhu by byla asi trochu ekonomický a tahavý nesmysl a spotřebou by to asi taky nebyla hit šaráda, ale ty fakt, to by šlo. Tady bych se ji vyspal, bych nemusel vůbec jezdit spát. Pěkný by to bylo. Obratný to je, viď. Tady ještě takový, hele, když by za mě neměl vypadnout balík, jo, tak si couvnem schválně. Tam mám tam agresivita 3 a nebudu šlapat na brzdu. A koukej. Hodinu. A teď vystřelí jak piča. Pardon. No. Prostě za mě strašně moc trvá. Jo, a mě to jde. Zavřu komoru teď nebo ne? Já jdu dopředu už. Jo, pak ona vypálí, fakt ona jako sílu má, ale no. Vždycky než se stane to, co má se stát. Já se ještě soupnul na jeden řádek. Já jsem se předtím nevšiml, musel se tady mohl otočit, no ale... Si couvnu. Já se chci něco ještě podívat, protože vysypalo se mi ložisko na aktivním válce, tak to chci projít teďka, jestli se tam něco nehřeje a jedem dál. Tak budeme bojit. Takže tady v celé své kráse s zavřenýma deklama 8R410 Big Pack 1290 varikat pre-chopem. To zavřu zvenka.
byla provedena inovace, protože soudruhům praskají, teda prasknul šponovák, jak si dal nový řetěz a nový řetězy se vytahujou, že jo. No. No, tadyhle už to skoro hořelo, víš? No, se tak někdy stane. No, Michelin Axiobip 2 8R410. Tak jo, tak já vám děkuju za sledování tohohle videa a vidíme se někdy příště. Tak se mějte, smějte a zatím zdar a sledujte Je Belan Mašínen.